To bude všechno. Co to je tohleto? No to je jako nějaká vědecko-fantastická naučná nějaká povídka nebo co? Nebo nějaký drama? No já teda nevím, kdyby bylo podle mě. Tak já bych byla v ráji, kdyby muži byli víte kde? Ale nebudu předbíhat teda. Jako, koukám, tamhle slečel sedí pánovi na klíně, ale ať tak koukám, jak tak koukám, tak ono není asi kde si sednout, že jo? No tak dobrý, tak já to teda nechám na vás, hezky si to užijte a prostě si to užijte, no. Tak čauky mňauky, já jdu. Jo, to je to, co jsem chtěla.
je. Já bych tam. Já bych tam. Tak si to jdu domů zkontrolovat. Já bych tam. Pokoj, přece nepotřebuji zas nějakou takovou, aby mi věštěla, že zblbnu, když si cucnu nedovedu. A nebo že se mi vysušejí oči, když se jenom podívám na jinou ženskou. No, já myslel jenom třeba koukat, ne, jestli ji musíš hned brát. Jo, tak. Spíďo, bych snad mohl. Hele, kde jsem Bruno? Na zdaroši, mluvíte ženský nebo lelky? Hele, halovi, jsi tady ty, nemáš šance. Už ho táhnout. Jsi jedna těžká. No. Hele, přijímá to Bruno, ty vola. Přijďte večer, kardečka něco udělá. Já ho mám rád se zelin. Co? Pane, na šípkách je lepší. Se zelin. Na šípkách! Musíš odpoledne, tak takhle uděláme krásně jako vždycky na tom ohni. No a, ale nemohl by být kousek třeba udělaný třeba na pivě. A nebo po orientálsku. A nebo na mexický způsob. Ale Bruno, mazej už radši za Karlo. Nebo nám tady spíťa, s tou vymyslí kuchařku celou, jo. A nedej bože, ještě jí bude chtít vydat tiskem. No. Co to je? No, to nevím. Ale Libuna jednou věštila, že prej někdy v 21. století budou všichni vydávat kuchařky a budou je vydávat tiskem. A kdo prej nenapíše kuchařku? To je jako by nebyl. Tak to nechám. No, já vlastně taky. Ale musí to být. Kluci něco strašného, protože se mu to tenkrát divně tvářilo. A kurva, tato. Ano, ty můj kožíško. Kytičko rozvinutá. Ty trumbero, kde jsi včera byl po pohřbu?
Vlku. Ale byl jsem za Béďou. Byl nějaký smutný. No ale když jsem tady, tak můžeme jít spolu běhat do toho háje dřezovýho. Dej pokoj, že jsme tam byli předevčírem. Ale co? Vyběrači kusů. Jo, to víš jo. A ty tam budeš mi miminko. No když Peru dopustí, i Sukovice spustí. Prosím. A když tě chytím, tak... Tak co? Tak mi musíš dát. Dám ti a jak ráda. Kytičku. Tak dohajdi si sám a na trik si dám. Dotáhnu mě
dává jiný časy. Ty mi hezky uděláš večeři, jinak tě zabiju a koupím si na tom černošku. Cože? Černošku na sebe. To nás podbíjou, ale černošku. No, no, tak jsem to odič. Jo. Že ho stresla. Že zase začneš o ženitbě.
Ale ne, chtěla bych si promluvit o úplně jiném pohledu na zcela důležitou věc. No to se mi dovolá. No tak spoustu. Ty můj vdovečko, ty můj synovečko, ty můj počneš. Takhle strhaný po práci, jako kdo ti bude lože zahřívat, krmy připravovat. Ale Libuna na mě spolíhala, tak jsem přišla, jak se tady dělám. No to je ten tvůj nový pohled na věc, jo? No já jsem se tak snažila. Ty děláš furt to samý? Samý, já jsem se tak snažila, aby to bylo jiný, to by to bylo nějaké štimuje. Ale poslouchej mě, když jsme s Libunou byli velmi blízké si. A já umím taky věštit. No. Tak slep se, jo, to tady naladím. Vidím v dálce jít ruku v ruce dva krásné lidi. Vladaře a statnou ženu. Jdou k němu domů a ona mu připravuje jeho nejoblíbenější krmy. Sleduju. Kuře kung pao s rýží M65. A když je v bříšku jako v pokojíčku, tak ho uvádí do loženice, pokládá do nejjemnějších podušek a otvírá láhev prosecco. Ale nikoli trevizo, ale ona je šetrná, takže za 79,90 z Lidlu. A on si usrkává a pak už si s ním může dělat, co bude chtět. No to je hrůza, Miloně, pomoc, zachraň mě! Kníže, já vás ochráním! Co ty? Jsem lezeš ty, ty co? Protože já taky vidím stovky mrtvých mužů. A zbylým ženy vládnou. Muže mají v klecích jako králíky. Připustit, zavřít, normálně mě dovolila kartička vzít si celý kance až do postele. Prostě nechta se mi to líbit, zatím něco musí být. No, to se mi teda taky už nelíbí, ale co budeme dělat? Já bych šel kance! Hurá, tak jde! Může s náma hoši! Já jsem o tom jako... Já dobrý vkus. No tak. Já jsem...
jsem o tom přemýšlela. A napadlo mě, my jim dáme takovýto ultimátum. Co to je? Asi něco krásného. Ale jak krásného. Nic krásného jim dávat nebudeme. My jim napíšeme, že oni nám vůbec nic nedávají. Teda pro mě děti. To je fakt. Jak to? Vždyť nám postavili chatrče. A obrávaj pole. No, aby ho odpadli studně. Jo. To je zajímavý, že se nám udělali všechno, ale ještě nám udělali mosty, přehrady, letiště. Letiště. Tak je poplácáme po ramínka, hrdinové. No. Hele, já si stejně myslím, že to jinak nebude. Běž já kokot a běž to. No já to neumím, no. Ježišmarja, holky, tak která z vás umí psát? Tak, je to. Vem si péro. Napíšem to. Muži, vy, krásko, tyranská. Tímto vám vyhlašujeme válku. Protože krom těhotenství, mostu, studní a všelijaky jiných bykovin. Nám vlastně vůbec nic nedáváte. Jo. Týráte nás a trápíte. Jo? Tečka. Vykřičí. Podepsána velitelka Emana. Počkej, kdo to je? Jak jako kdo to je? Já přece ne. Velitelka emancipační armády. Takže děvčata, no. Teďka pěkně ke svým chlapům domů. Jazyk za zuby! Je to dobrý. No, jestli se můžu přihlásit do té soutěže borců. Prosím tě, do jaký soutěže? No přece do té, jak tam zpívají a pořád mají jiný ty ksichty. No. Jo, ty myslíš, tvůj ksichtík vydává jiný zvuky, jo? No. Ale ani tam bys měl do nezvuky. No. Vůbec, to zveš mě v danou a počestnou ženu. Matečku bys měl pozvat, které se tvoje kokrhání líbilo. To radši zůstanu jako hůl v plotě, než takovou sám. Padla tě vidí. Karličko, pojď se mnou, ale dám ti dáreček. Nikdy. Co? Mě si za žádnou cetku nekoupíš. Hele, a co má být ten dáreček? Ale takový nárameček. Taková bramborka, nebo pandorka, nebo takový. Je, ten je krásný, ten myslí. Ale nevěří, že to je pravý náramek z Pandory. No. Jako mě, danou a počestnou ženu, si za tohle nekoupíš, to teda ne. Pédo, a pak mi ho dáš. Ale až pak. Tak pojď, ale ať nás nikdo nevidí. Ne, akorát se jdeme čísla. No to je ale kasi šuk. Ahoj, ještě jednou na hodáček, už je panovníku náš.
Viděl jsem ji jasně, utíkala do své zahrady. Cože? Ona má svůj zahradu. No jistě, no květuš utíkala do květné zahrady, no. No tak to musím utíkat do no, no. Aby to mohli dělat společně. Jako brány.
karty osudu od naší kartářky Věrušky. Budete vidět, na čem jste. Zlatíčko, jak si kluci myslí, že začalo klíma, teď s tebou ženaté. Ale víš, jak si myslí, jak si s tebou i užívá. Každý den. Teď máš, ty to máš, ty máš, jednou máš ten svůj feministický spolek. Pak tě začne bolet hlava. Když tě přestane bolet hlava, tak zás přijdou tvoje sváteční dny. A když nám skončí svátek a konečně bychom mohli na to vlítnout, tak tě pošlej semhle. Ale mlčíš, ty šmudlo brebendivej. Už tě nemáš ráda. Ale mám ty můj kuličku, ale doma bude vždycky pomyt. No už budu hodně učit, to ty nebude do toho. Až si zasloužíš. Hala, pošta hala. Madla mě volá do zbraně, proti té mužské chásce. Bedřich mě volá do zbraně, proti té ženské chásce. To je válka. Takovou krásnou idylku jsme tady měli, vy, a teď tohle. Ježišmarja, Zlatíčko, pojď tak si dlouho, nechoď moc dopředu, ten tvůj krásný ksichtíček, já hodně nechci přijít. Tohle nemá co useknout, ale tobě ano. Buď na sebe prosím, že opatrný, jo. No ale stejně.
Jaká to vlastně bude válka? Já tam mám Květuši, Bruno tam má Karlu, Béďa pásil Marte kozy, všem přeci nic neukráme, nebo jo? Stejně, nakonec se to zvrtne zase do sexu jako vždycky. Když to říkám, jdem na kancel, až se domluvím až na ně. Thank you.
Thank you.
Vážení přátelé, já vás tady vítám, dobrý večer. Já doufám, že se naše představení líbilo. A je to poprvé, co se před námi rozhodlo upustit od hraní pohádek. A pro vás jsme natrénovali hru pro dospělé. Já bych teď poprosil tady kolegyni, ráda by vám něco sdělila. Kamarádi, přátelé, herci. Je to 10 let, co jsme hráli divadlo. Dneska to bylo úplně skvělé divadlo, úplně skvělé. První hra, co byla pro dospělé. A my jsme tady v Přebyvadlu udělali krásný dort ze všech her, které prostě byly Babičkovy právě, Milnářské štěstí, Sněhulka, Ženy v ráji, Muži v ráji, v háji teda. Je to tady všechno. Ten dort prostě je prostě za těch 10 let. Je to hrozně těžký, je už jako bolej ruce, jo. Takže chtěla jsem hrozně poděkovat všem. Někdo to ještě podržte z druhé strany, děkuju. Tak, děkuju, Miloně, děkuju. Děkuju za krásné představení, ještě jednou velikánský potlesk, protože jste úplně úžasný, skvělý, takhle to super. Tady máte to a já předávám toho současnému režisérovi. My jsme se tady vystřídali opravdu spolek Přebyvadla je 10 let, rejžové se vystřídali, herci si střídali a prostě je to úplně skvělý, protože je to ochotnický divadlo a prostě je to ochota hrát a prostě dát do toho svoje srdce, svůj čas a svoje prostě emoce. Není to úplně jednoduché. Stačí, že jo? Stačí. No dobře, já už to zkrátím. A vážení přátelé, běhali jsme tady na podu nahatý, když byste neměli naši skvělou kostymérku. Já bych jí poprosil, aby přišla sem za náma na pódium paní Věra Hofmanová. Pojď Věruško, pojď si převzít tady od nás kytičku. Veliký potkaz Věra Hofmanová, vážení přátelé. Gratulace, děkujeme za dobře odvedenou práci, doufáme, že to bude pokračovat i nadále. A nyní bych chtěl přizvat sem k nám na pódium 3 zakládající členy Přebyvadla, který znovu obnovili tady u nás ve Třebíchovicích takovou tradici právě s divadlem, a to je Renata Matějovská, Markéta Jehličková a Ota Horník. Prosím, pojďte sem za nám na pódium. Ano, a za to tady máme náhradu. Přijměte od nás velikánské díky, protože bez vás bychom tady dneska také nestáli a nemohli bychom vám zahrát tuhle skvělou hru. Děkujeme pěkně. Potlesk, prosím. Já strašně děkuju, chce se mi skoro plakat, je to úplně neuvěřitelné, že jsme tady před 10 lety stáli a zakládali jsme ochotnický Přebyvadlo. To je neuvěřitelné, 10 let uteklo jako voda, já jsem prostě neuvěřitelně nadšená, že ta myšlenka neumřela, že zůstala, že žije, že se tady pořád hraje divadlo, protože to nemá každá vesnice. Chtěla bych vám všem, kteří jste se na tom podíleli, strašně moc poděkovat a říct, že vám mám strašně ráda, děkuju moc krát. Věřím, že se vám to líbilo naše představení. Ještě samozřejmě velký dík patří zvukaři a kulisáku a samozřejmě vám hercům, děkuji vám. Děkuji.